No, úplně v černotě. Teď se mi stalo něco, co se mi v životě nestalo, jestli jste to zažili. My jsme těma duhama projeli úplně, ale fakt jako jsme úplně cítili fyzicky, že jsme projeli těma duhama. A tak jsme říkali, a od té doby už to myslí všechno jenom dobrý, že to nebylo dobrý. A teď už to ono fakt jako. Takže já jsem si dal šanci, že ji napíšu na základě toho text na ty dvě duhy. Tak jsem to splnil, prosím vás, promiňte mi, v životě jsem ji nehrál, tu písničku, předtím taky ne. Pak bych to náhodou zmastil, tak byste tolerantní, že jo. Já jsem si právě říkal, že si ji přivezu sem, protože vy jste takový fajn publikum. Ne. Ne? To mám půlu. Jo, jenom takhle, jo? Jenom protože jsem kamarád. Dobře, no tak kdyby náhodou něco. Tak jste pak zapomeňte, že jste to slyšeli. Tak si nech ten splín, to říše sní, teď stavím dům, zvět akordů, a mám chuť se tě ptát, kam se dát za duhou. Spíš než dřív, a já to vím, spousta dní je tajemstvím, a mám chuť se tě ptát, kam se dát za duhou. Co pare v kolem víří, když zaslechnu ten smích a vidím tolik tváří náhodných pocestných. Všichni chvátají dnem, jak bez hlavy jdou, krok za krokem, za duhou. Co musí nést ve očích jenom otřesný věc, a já dál se tě ptám, kudy jít za duhou. A já dál se tě ptám, kudy jít za duhou. Thank you.